Hledáte profesionální prostředí, kde byste ale zároveň mohli zůstat sami sebou? My vám můžeme nabídnout obojí. Přijďte si s námi popovídat příští čtvrtek 22. února na veletrh pracovních příležitostí ČZU o možnostech spolupráce a práce v Člověku v tísni. Kromě mě tam určitě potkáte i další naše kolegy a všichni si s vámi moc rádi popovídáme o čemkoliv, co vás bude zajímat. Co vám můžeme v současné době nabídnout, je například pozice stážisty nebo stážistky pro naše experty na zemědělství, nebo pozice finančního manažera juniora, účetního kontrolora juniora a řadu dalších. Takže pokud se s námi budete chtít potkat, my vás určitě rádi uvidíme příští čtvrtek 22. února na ČZU.